Sestry Dani a Kylie Minogue se potkají v australské odnoži pěvecké reality show X Factor. Kylie Minogue je momentálně zaměstnána nahráváním svého 12. studiového alba, kterému předchází single Skirt. Kylie také prozradila, že si není jistá, jestli by se přihlásila do soutěže typu X Factor, a to v době, kdy ona sama začínala.